Ahoj. Čau. Vítám vás u dalšího videa ze hry Minecraft. A dneska jsem tu zase já, Mixot, a se mnou je tu náš známý host, ne, no host. Můj kámoš, Poličan. Dar. No, uzdravil jsi, já vím. No, jak asi mnoho lidí vidí a zná to, tak jsme na Skybloku. Rozhodli jsme se natáčet Skyblok proto, protože Poličan ho chtěl. Takže dneska si asi ukážeme ty začátky, koukneme se již tak na spavn, co tam je, a potom v dalším díle bychom mohli už začít stavět. A nemám hunger bar taky, no. Tak pojď na spaven. Já tady počkám. Teď jsem v průvozce. To nejde. Pravím, na to musíš kliknout. Že mě to nejde, ale. No, tady máš knihu. Přečti to ty. Ej, cooldown 20 sekund. To musíme si počkat, když jsi to teďka vzal, ne? No však, ale já jsem vyhodil. No právě ty zna, tady máš knihu, už tomu mám. Takže. Aj, ty amatér. Je tady 8 stránek, ježišmarja. Takže tak jenom se tak ukážem. Takže kniha o Skybloku. Jak se dostat na ostrov? To jsme si udělali. To máme. Jak získat sněžný biom? To je nějaký sněhulák, takže to vlastně jedna kostička ze sněhu, to si taky ukážem. Kam vede ta zlatá brána, to vede do Skylandu, to je tamenta brána, tamenta. Ne, to, tam ta zadní až úplně, až ta u toho hradu. Však říkám tamta. No, čekaj, já tam běžím. Jo, tamenta, ne tady, co tady lítá, ale tamenta vzadu. Pak je tady, jo, Skyland, to je vlastně něco jak Skyblock, akorát, že tam jsou vlastně velké ostrovy. Challenge, to jsou challenge, který musíme plnit, takže je budeme plnit, teď nejsem na bordu, pak vám to ukážu, teda na bordu, na ostrově. Pak je tady, jak se dozvím, co mám získat na challenge, to si všechno ukážem. Pak je tady otevřeno po pro splnění ACT, jo tady, jo, taky k tomu, jo, tady udělat, jak udělat generátor, to je vlastně v hradu, tam vidíme. Jak se dostat na parkour, je tady něco na zabavení, takový parkour mapy. Takže když nebudeme chtít natáčet Skyblock, tak se tady můžeme někdy zaskákat. A ještě je tady Skywars. No. Jestli víš, teda, no, poza mnou. To nevím, počkej, ještě jen to přeštu, klikneš na sedulku. Jo, to je ta sedulka tady o tom, o parkouru. To je taky o parkouru všechno a to můžeme zahodit. Takže, no. Za prvý, jakoby to bylo jako poslední, ale mi to řekne jako první, když jsme tady. Já něco. SMSka přišla, to je jedno. Jako první tu je Markur mapa 1, pak tady 2, 3, 4, 5, 6, až jdu do 7. Je to podle obtížnosti, takže něco jako je tady Ace a tady je Ultra Hardcore, a nebo naopak pro někoho. A tady vlastně, když kliknem, tak tady se přihlásíme. Aha, pěkný, no, ani skákat neumím. To je jedno, tady lívnem hnedka, jak jste viděli, tady se dá lívnout. A když klikne nahoru, tak tady máme vypsané časy. Dřív jsem tady taky někde byl zařazený, ale někdo mě předběhl. Vlastně nebo byl ten vibe, že jo? Jo. Byl vibe vlastně tady, no, tak proto jsme se rozhodli natáčet. Takže my jdem asi na náš. Ne, ještě jde nejdem. Ještě říkal jsi... Pojď sem ještě. Podanou. Jo, tam. Kde seš? No, jdu. Tady za tebou.
No, potom. Taková sexy tropická. Skywars, skyblocková minihra. Do hry zprávněme. To je pro dva? To je pro 4 hráče. Tak můžeme potom, má... jestli se ženeme ke konci tady tohodle, tak můžeme něco dát, jako jednu hru třeba. Jo, můžeme. Jestli teda zeženeme hráče. Jo, oni půjdou určitě. Pojď sem teďka ještě. Jo, a teďka vám ukážeme ten hrad a pak půjdeme na ten Skyblock. Takže tady na tady... pravý straně to je vlastně ten Skylands. A tady je mob arena. A tam je mob arena, tam les nebudu. Tady jsou vlastně, jak jsme řekli, ty generátory. Tady je generátor jeden. A pak tady jsou ještě jeden. Tady je generátor na obsidian, to je tak vlastně, že to je přes redstone, to asi klasicky znáte všichni. Tady se dá láva. A tady je voda. A tady je vlastně farma na sněhuláky. Tady vlastně senka se dá sněhulák. A když máte ten biom, on je vlastně ten biom ne přes celý ostrov, co máme, ale jenom na jedné kostičce, nebo kam položíme tu kostičku. Můžeme si to udělat přes celý ostrov, ale potřebovali jsme tady ty kostky, které tam vlastně položíte, oni vám aktivují ten sněhový biom. Co tady je? Tady no, je říkej. Béďa s kytičkama, s kytičkama. Jo, tady se mi kupá kytičky, to já úplně rozvožnu. Jo, vlastně tohle je takový shop, kde vlastně je tady, jsou nahoře jenom ty kitky, to tady taky nový, to je vlastně po tom updateu. To vlastně kliknete no, na to toho nevím. Vesničana a on vám třeba za tohle CDčka mi dá tady tu kitku. A tady dole, pojď tady k dolu. Tady dole jsou taky Vesničanové. Teď si to moc. Tady dole jsou taky Vesničanové a tady už jsou normálně. S věcma. Takže vlastně za jeden iron block, třeba jednu lávu. A takhle. Tady ještě vidím. Jo, tohle dává vlastně o koních a takový jináčí věci. Tady vlastně vidíme. Vlastně třeba za stack seedu bude chcít stack melounu a dá nám coca beans jeden. Takže my se jdeme asi kouknout už na ten skyblock. Že dáme lomeno yes. A jsem na stromě. Op, takže, tak rovnou zničil. Jo, tak ho můžeš zničit. No, znič ty listy pro mě. Nebo já zničím listy. Ne, jo. Snad to padne. Jinak si budeme muset obstarat nový. Jo, jeden sazeníčka. Tu jsme vlastně museli přes ten shop. No, dobrý. Tak. Tohle máte v bedně, ale tohle má jenom VIPčka, takže tady jsou třeba dvě lávy a takhle. Protože políčené VIPčko, jak vidíte. Takže proto. A... Jo. A si vezme ten cobblestone a začneme podstavovat ten ostrov, ne nějakou podstavu, tam kde je ten bedrock. No, tak... Počkej. Sousedy nemáme tady, takže to je dobrý. Nebudou tady žádný stavby hnusný. Třeba kdyby byl nějaký soused hezky, tak jo, ale... Oh, nemám hunger bar, tak se zabijem. Normálka, na co mít jídlo. O, počkej, takže... FPS. Kolik? 60. A víc to nejde, já to mám nastavený právě. Čiže tady toto tady podestavím ten ostrov. Vyšel jsem zatím přines kýbl s hlavou dolů. Počkej, sejpnu ty mraky, je tady. Protože oni za chvilku můžou lítat a... Hou. Jo, Poličan zatím teda postaví a já vám ukážu ty challenge, jak tady jsou. Takže když máme lomeno C, tak se nám ukážou ty challenge.
A tady to máme Ace, Medium, Hard a Master. A Ace je vlastně začátečník a to vlastně máme Cobble generátor. Myslím, že tam je odevzdat stack cobblestoneů, pak je tady Apple kolektor, nebo jak se to čte? Kolektor. Konektor. No tak to jsou jablka, že máme odevzdat, pak je tady Wheat Farm, takže to se taky odevzdat Wheaty, ty, no jasně, šikula. Šikula ze dřeva, to chytne, a jo, vlastně nechytne. Nechytne, to jsou hlavní bloky. Jasně, no. No, takže se k tomu vrátíme. VT to je obilí, kaktus, sugarcane to je bambus, melon, pumpkin to je dýně, a shroom to je, nevím, vzpomenu jak to, vím co myslím, houby a novice, builder, nováček, takže když napíšu S, mezera, novice, builder, tam mi to vypíše. Pro toho nováčka musím mít Island level 20 a dostanu za to jeden Iron Pixark, takže jeden krompáč ironový a 5 dirtu plus 50 expu. Expu, je to expu, ne levelu. Tak, ES level a jak můžete vidět, tak máme dvojku. Už. Na toho mástra, aby jsme mohli do toho Skywars, Skylandu, no. Tak potřebujeme tisícovku nebo 500. Tisíc. No, takže tisícovku. Asi tohle my budeme chtít až do konce dělat, takže snad vás to bude bavit. Chtěli jsme natáčet tak 3 videa, 2 videa do týdne. Vydat, takže uvidíme ještě. Možná víc, možná míň. No, záleží, jak bude čas, no. Tak on čas bude, no, asi. Ale nálada na ten skyblock a takhle. No, ty 3 videa bychom mohli stíhnout vždycky. Třeba, když bude někdy čas, jo, tak si to můžeme přednatočit. To uvidíme ještě. Takže, jak dneska říkám, to bude takový začátečnický díl, jako vždycky, všude jinde. Teď napíš jméno IS. Čeká, potřebujeme do bedny, jsem tam pro kopu. Aha, taková díra. A jinak takhle jakoby o zvířata a o farmy to se budu starat já. A takhle třeba o nějaký tý stavby těch baráků, trapek a tak, to se bude stavat hlavně Mixos. Jo, dobře. Tady 2, 4, 6, 8, 10, 11 lidí. Počkej, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, počítáš. A jo. Počkej, kde jsi to ukrát? Pod tebe, jak jsi to kopal. Ty vole. No, teďka tady ten dirt můžeme zničit už kompletně celý. No, necháme tam ale si. Ne, to je zbytečný, to pak někde to ovoc koupíme, to je v pohodě. Jeden tam necháme, jo? Ne, že budeme kupovat zbytečně. No, se neřeklo teda. Pod tou bednou ho necháme. Oh. Ne, tak ho necháme třeba tady. Ne, tak tenhle necháme. A řekni mi, co děláš. Hop, au. Pojď nejde kopat. A jo, ty jsi tam byl, ty asi. Co kopeš, a jo. O, mám bednu. Poruš někam. Třeba na bedrock. Ne, kousek vedle. No, to je jedno.
Jakože mohli jsme dát i klidně ten dvojtej, no, No, pobuden. mohli, zbytečně. Dvě lávy. Tak počkej, já nakupu trochu koblu a pak ho uděláme. Kuřím krompáš. Na. Tady máš. Dík. Ej, kob generátor. No a... Ej, mě to nechci další dát ani jeden cobblestone. On právě ti láví, no, hodně. Hodně, furt. Bych chtěl dát hupr pod to. A ještě ho vykroftit, no. Tak si ještě počkáme chvilinku. Nakopem jenom tady trošku, nakopu 20. Jinak budem asi kopat cobblestone za kamerou v home screenu, protože to asi není tak nějak moc záživný. Když my kopeme, no pro nás to taky není záživný, že? Jsme třeba hráli Skyland, ne Skytech, taky tady na tomhle portálu a vlastně tam byly tyhle, baťohy, takže bedpacky a mining drilly. Takže prostě avkování. Tu a teď se málo spadl do té díry, kdo tam dělal tu díru? Počkej, tak to nevím. No tak tam bylo kvůli vodě, neby otíkalo, to jsem však dal jo? Jo vlastně, ty jsi dal tu vodu kam? Já, v kyblu mám, tu lávu vem. Jo, bacha, bacha. Nesmíš držet čím, jsi nedržel shift, právě. Nebo jo? Nevím. Teď děláme z co? Uvidíš. Je 54. Takže doděláme to, co jsme chtěli udělat a půjdeme na ten, jak jsme řekli, na ten... Ne, nejíš to, nejíš to. Si řekl pozdě. Oh my god. To zase ničíš to blbý, no, ale. To... Aha. Do vrchní, vrchní máš ničit. To by nějaká... Odrazová... Tam nevyskočíš. No počkej, ale potřebuji ještě jeden, ale. Hodně, hodně ještě jeden slab. Hlavně ať to... No. Neskač potom, abych to rád zničil. Ten prostřední blok. A jo no, takhle. A počkej. A jo takhle. Chytrý. Prek, záchod. Byl udělaný zbytečně složitě, no, ale to je jedno. Počkej, teď to co začínám. Počkej, vodu. Ty si dáme to jezero. Jezero, jezero, jezero. Tak aby jsme toho ne. Aby jsme přihlí každý pád. Jo. Yeah. O, oh, to je generátor. Kopem, kopem. Když tak znič tyto dřevo, co je kolem. Potom, to se udělá potom, teď nemám sekeru. Tak už to bude. Očkej. To je tak složitý, že? Je, ono prší, ono prší, ono prší, jé. Proč? Aj. Proč jaj?
Jsem hodil myslel, že hubu do ti té hodí díry. pršení. To nevadí, A to ani mi je jedno. FPSka neklesly. No dobrý, už můžem těžit. No nic, tak. Uček, to jste jí mohl zničit, ale tady ten dír. Takže budeme těžit full screenu asi teda, protože toto je taky... Někdy můžeme dát jenom jedno video, kdy budeme fakt těžit, timelapse nějakej. Za 10-minutový. No. Čtyřikrát To to zábava. Zrychlí, takže 20 minut těžit. No nic teda, tak napíš a... Jdem hrát. Jo. Tak napíš lomeno SV join. A lomeno SV lobby. Už tam jsi připojený? No měl bych tam být. Až tam bude někdo, tak řekni. Jo, však, tak až jde potom porad náš BM4. Teď uvidíte, jak já to pěkně mám, jo? O, dobrý. Mě to portlo zpátky senka. Na ten parkour. Kam? Nevím. Jak to? Tak čekej. No tak to napíš znova, lomeno SV no, join. You can you join on the in-game. Tohle hra je ready. No. Hrajou no, to je super. Oh my god. Čau, tak jsem zpátky. Vybral jsem si tady věci z česty, takže jo, přihlásili jsme se, já jsem to vypl, protože abyste dlouho nečekali výtečně, tak jsem to vypl, jež to třeba spadlo z ostrova. Tady v té hře jde o to zhodit všechny, že jo, poličené. No tak musíš si prostě z toho svého malinkého ostrůvka udělat nějaký trošku větší. A musíš se prostě dostat k ním, no, a zničit je. Jasně. A tady v těch bednách, co máš kolem sebe, na těch iron orečkách, tak tam máš nějaký odměny. A v prostřední bedně, úplně uprostřed je ten, no, diamant. Takže tam se vždycky chodí většinou hnedka z začátku. No, nechodí, protože potřebuješ prvně iron. Ale ne, tam máš normálně diamant, klasický, už vykopaný, jakoby. Aha. Klasický čistý diamant už tam máš. No, on je problém, no teďka, já zapomněl, jak se dělá generátor. Přitom jsem napsal, před chvilkou jsme ho dělali. Ale dobrý. Už to mám, konec, na to neudělal psík. O, generátor. Vyhrát skyblock ani neví, jak se dělá generátor. Oh my god, mal jsem zhořel. Na co tady je ten písek? Na kaktus, že? Ne, tak to si uděláš třeba ten, ne? Sandstone. Sandstone, a jo takhle. Tak to máš první ostrov, že první vrstvu ostrova máš dirt, pak máš druhou vrstvu sand a třetí grass. Aha, tam je nějaký týpek, to úplně oholil ten ostrov. Však jo. On teďka půjde jakoby na ten střed, tak když tak sundej prutem, co máš v bedně. Nebo co jsi měl v bedně teda. No, měl. Že tam se chodí vždycky skoro hnedka za začátku, no. Ty tam půjdeš kdy? Ty vole.
Já jsem hodil hubu. Yeah, ty jsi šlofas. Já jsem zdiš napojil. Co? Já jsem si neuvědomil, že to... Že když hodím ten pistol k tomu redstone bloku, takže ho to aktivuje. Myslím si, že ten týpek, jak jsi říkal, no, že tam půjde ten, co má do Gryfony v ostrov, tak asi ne. Jak to? Protože neví, co je tady cílem. Tak ty v pohodě. Ej, já už tam jdu. Jako na střed, jo? No. Ale dávaj bacha, oni tě můžou prutem zhodit. Co tam je? Oh, nice. Ale moc ne, ale nečím moc dlouho do ty bedny. A, už tady, už nadhazoval. Tak si uděláme. Co si uděláme z toho diamantu? No většinou si z něj dnes dělají všichni sword. Z toho jednoho, jo? No, to je právě to, no. Buď si ho nech. A sežen si tam ty tři iron orečka. A vykopej si tam ten diamond ore. A nebo to, no. Ty tři... Nebo si udělej si lopatu. No, lopatu už mám. Jsem dostal. To byla v tom, že jo, vlastně. Aha. Tak potom si ho nech na něco. Udělej si třeba druhou lopatu. To bude asi lepší. To bude nejlepší nápad. Čeká, no. Ale mohl bych si udělat luk. To ano, ten se vyplatí hodně. Ukáž, ví, ne, jo, splash, jo. Aha. Jenom 9 šípů, to je, a je na něho. On neví, že mám luk, ten dělá kamarád špatně. Jejde, jo, to hajzu, to je hajzu. Aaaa, dole, nechtěl by. viděli jste to? To bylo krásné. Vyhrál, jo? Ne, nebo ještě ne? Jeden tam je. A jo. Měl jsem se na to vykákat. On ztratil 28 levelů. Bych nechtěl. Hej. A tady jsou kobweby. Jo, další šípy, to se mi líbí. To je... Sakra, kobweby. Kobweby. A to znamená, že tam je ten taky bude mít luk. Hej, ale teď bych ho mohl sundat, no ale já jsem takovej lamer, že se tam netrefím. Zkusíme se přiblížit trošku blíž. To je pepik. Má luk? Nemá. Asi. Viděli jste to krása na první ráno. Takový lakr. No, pod na jesko. Teďka skáču jako hurikán. Jak se jde, aby na tebe spadla moje mob trapka. Co dostaneš jako odměnu? Nic. Co špatně píše přes ten mikrofon? To je jedno. Jo, jo, takže je to zničený. Hustý. No nic teda. Natáčíme už jakou dobu.
nebo nějakou dobu, těch 20 minut, takže my se s vámi asi rozloučíme a určitě se uvidíme u dalšího dílu ze Skybloku. Takže já se s vámi loučím a příště. Přemějte. Ahoj. Čau.